Takže čau, vítejte na kanále Enzcheck a znova u videa, které nebude o mravencích, ale tentokrát o jejich predátorech, mravkolvech. Dneska se podíváme ale jenom na jejich larvy. Kdo je nikdy neviděl naživo, možná je spíš zná z Ferdy mravence od Ondřeje Sekory. Naposledy jsem je ukazoval 4 roky zpátky, ale ne nějak zblízka, ani jsem je od té doby neskoušel chovat. Larvy mravkolvů najdeme na suchých, písčitých nebo pískohlinitých místech, v lesích, na plážích nebo pod lidskými stavbami, jako je tento starý přístřešek s trochou suché hlíny pod střechou. Pokud je tam dostatek místa, většinou je tam najdete pospolu vedle sebe i po desítkách. Larvy se nacházejí na dnech jejich nálevkovitých pastí. A jak už napovídá jejich název, jejich hlavní složkou potravy jsou mravenci, ale i jiný menší hmyz. Když se na ně podíváme zblízka, uvidíme spoustu zajímavých věcí. Larva je celá pokrytá chloupky, díky kterým cítí vibrace v substrátu. I když to nejde úplně poznat, tělo má rozdělené na sploštělou hlavu z kusadly, hruď s třemi páry nohou a zadeček. Další zajímavostí je to, že sice moc vylučují, tvrdé exkrementy vyloučit nedokáží a proto je skladují v těle. Vyloučí je až poté, co se změní v dospělce. Takže jsou v tomto směru podobní larvám mravenců, ty vyloučí exkrementy až když se zakuklí. Na to, jak dobří jsou to lovci, běhat moc neumí a dopředu už vůbec ne. Umí totiž lozit pouze pospátku. Naštěstí umí také hrát mrtvé, když jim hrozí nějaké nebezpečí. Dokonce, jak můžete vidět zde, ani mravenci si jich nevšímejí a jen je přelezou. No, pojďme se podívat na ten jejich lov. Poté, co kořist, v tomto případě mravenec, spadne do nálevky, pod nohami mu začnou padat zrníčka a ty upozorní mravkolva. Pokud se mu nepodaří chytit mravence rovnou, začne po stěnách házet spršky písku a zhazovat tak mravence dolů. Jakmile kořist chytí mezi své srpovitě zakončené kusadla, stáhne ji pod písek, aby do ní mohl vpravit jed a trávící enzymy. Podobně jako pavouci, mravkolev rozpustí kořist zevnitř a poté ji vysaje. To můžete vidět zde. Mravkolev propichuje mravence v dalších částech těla a postupně ho vysává. Kanálky, kterými se to děje, jsou ty velké bodce na konci. Larva mravkolva může růst až 3 roky. Podle její velikosti je velká i hluboká i nálevka. Dospělci poté mohou připomínat vášky, ale jsou to síťokřídlí, jako zlatohočka nebo střechatky. Žijí jen asi měsíc a živí se mouchami nebo pylem a nektarem. Mravkolvu je asi 2000 druhů a většina žije v teplých oblastech. U nás potkáváme nejčastěji mravkolva běžného nebo skvrnitého. Nejjednodušší způsob, jak je chytit, je samozřejmě nalézt na suchém místě nálevky. Larvu poté můžeme krouživým pohybem, nějakým klacíkem nebo stéblem dostat pryč z její pasti, podle pohybu písku zjistit, kde je a vytáhnout ji, nebo nabrat do krabičky i písek okolo. Doma ji umístěte do nádoby naplněné pískem nebo jemnou hlínou s alespoň 5 cm vysokou vrstvou. Nahoru dejte víko s větráním nebo alespoň mějte vysoké stěny. Přitom, když si staví novou past, spirálovitě lezou dolů a vyhazují všechny větší kusy písku, takže aby vám to nedělalo nepořádek kolem. Na podzim je vhodné je vypustit a nechat přezimovat venku. Když na ně mravenci neútočí, nebo alespoň tahle dělnice nejevila zájem, možná bych mohl dát jednu z larev do výběhu Dark Sisterhood, kde písku je dostatek. Třeba by tam larva mohla žít a dostávat neustálý přísun potravy. No, určitě budu tyto tři chovat
a někdy příště si ukážeme, jak vypadají jejich písečné kokony a dospělci. Taky jste už někdy chovali mravkolvy a viděli jste jejich imaga? Jestli chcete pomoct s rozšířením videa, napište něco do komentářů. To mají YouTube algoritmy rády. Díky moc za sledování a čau.